A kluci to taky takhle hráli, no. Když ten jeden to nemohl toho druhého trefit, tak prostě měl ty ruce pod ním a kopnul ho mezi nohy. A nemusíš mít, až já skupnu z první. Shown, and it was from that very end.
distant, I knew I would never be alone while I